Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 11. dílu ze hry Stranded Deep. Takže se vám se krásně vychází sluníčko a nám krásně v okně lítá ptáček. Ne, je mrtvý, je chycený, jsem zkusil položit tady na okno, ale on tady trošku nějak levituje. No, aspoň vypadá jako trošku přírodu, že tady máme, že nám tady poletou ptáčci. Tak, no, vypadá to takhle krásně s tím sluníčkem vzadu. Paráda, takže já jsem dneska přemýšlel, budeme opravdu muset někam vyrazit, jsme získali nějaký ty věci na ráb. To pak prasátko, furt se ti nelíbí, jsi mrtvý, no jo, s tím nic neděláš. Takže já jsem si už tady zase... A mimochodem, jo, jenom mám si něco ukázat, rychle tady, doufám, teď najdu, ty vole. Já jsem tady moc si bloumal po ostrově za A, že jsem furt hledal nějaký úhel, hledal jsem, který ten ostrov je ten náš původní startovací. Víte, že už mám tady připravený raft, protože já jsem usoudil, že by to mohl být... Mám teď asi na ně moc vidět, tamhle vzadu bych řekl. Tam, u toho jsme byli, potřebuji ten menší, já jsem si dostane startovací, protože tam bych to rád vytěžil. A zároveň bych tam prolez nějaký loďky, jo, možná. No. Teď jsem úplně ztratil ten ostrov, který jsem myslel, že to mohl být, jo. Ale jsem si připravil ráv. Tam si říkal, že jsem dá ten klacek, no, uvidíme, snad to najdem. Přemýšlím tamhle, ten, jestli to nebyl, jsem viděl jakoby tu loď a přišla mi, že to je motorový člun. Tamhle ten je vzadu, ten je moc, to je velký a mezi nima nepřijde, že nic není, tam možná. Aha. Tak možná to nakonec tamhle ten, no dobrý, já tady každopádně na tuhle stranu připravený raft, už je tam vyrazím. Takže pozbírám krabice, ale chci za B, jsem vlastně, jsem tady procházel, sbíral jsem ty různý, no tady nějaký ty. Ty lístky, no prostě jasně do zásoby a narazil jsem, no teď to určitě nenajdu, ty vado. Je, to jsem chtěl vyrazit co nejdřív. Jo, tady na další brambory jsem tady narazil. Tak je, tu trhnem, nocpem je. Další tady na benzín, tak už tam máme dvě dávky, no, zapalíme, takže tam bude mít víc. Tady ta naše ještě teda aspoň v noci nebyla vyrostlá, tak jo, kam já běžím, vzal jsem si krabice. Jo, a ještě jsem vlastně udělal, ty, mám sekírku krumpáč, když tak, jsme nějakou klej natěžil, když vůplout kolem těch lodí, no vyrobil jsem si tu postel, tady nebo ten spacák, je to ze tří kůží, ze tří klacků, ze tří lan, myslím. Kdybych ho možná kecá se radši podívám, to tady, jo kůže, jo tady ty látka a klacky, jo jsem si vyrobil, aby jsme ještě tak mohli rozbalit, protože jsem se zároveň netrefil na ten můj startovací, tak ať tam nemusím na ukládání dělat si ten shelter a tak. No, ale jak si říká, vyrazím teda k tomu ostrovu už, vezmu ty krabice, konečně tady pobíhám jak blázen. A možná se ještě napiju, ať se fakt naplno. Jsem mohl taky cestou, no, teď běhám se. Tak, dobrež, vezmu ty krabice. Tak, jo, tady v té ještě by měla být, jo, tam mám dvě látky, protože kdyby náhodou se nám poštěstil nějak tam ten rad začít budovat, protože schystám se nám prolíst všechny lodi, aby jsme našli veškerý... Nevím, ještě někde má být prázdná krabice, ale to už je prázdná, ne tady pipy. To máme duct tapy, už nemám prázdnou krabici, opravdu. Tady mám jednu, vlastně vnímám tu. Ní je to listí, někde jsem ji pohodil tady. A dobrý, já tam třeba nějaký najdu vlastně v těch lodích, takže tady se nemusím prakticky tahat. No nic, já pomalu vyrazím. A no, to je fakt, až budu prolit za ty lodě, no tak dobrý, tak teď nevím, která je ta zase. Ne, já jsem topor. Já jsem si špatně všechno rozmyslel, koukám. Tohle můžeme nechat, tohle můžeme nechat, tohle můžeme nechat, tohle můžeme nechat. Jo, tohle berem. Tohle berem. A no, radši ještě třeba dejme tomu dvě. A další najdem těch lodích, doufám. A další ptáček celý, tak odpočívej a přijedu zpátky někdy. Tak, no a přemýšlel jsem právě tam na tu stranu, no, takže... No, jestli tam je to velký nebo malý, já to úplně nevidím. Takže otáhneme raft a vyrazíme na cestu. No, doufám, že se tam nepřijde nějaká bouřka zase na cestu zrovna. Počkej, kde má to předek, jo, tady jak je enter, že jo. Nebo ne, nebo ne, enter všude koukám. sakra, bych to zase tady s tím nejančil půl hodiny. Každý bych mohl odplout dnes na takhle. Tak, dobrý. Nalezeme nahoru. Čekneme pádlo. No, uvidíme, no, jestli buď to bude ten můj startovací. No, super, ty vole, přesně od těch šutů jsem se chtěl zapíchnout, ty vole, já jsem. No, dobrý, jedem. Čekej, abych se tak rozlít. Ano, to vypadá jako velký, právě mi přijde. No, dobrý, jsem. Ježíš, tady je zase ten.
No, to jsem si nevšiml, ty lodi dobrý jdem. Tak. No a rád bych ho našel, či jednak tam máme už vyrobený, že jo, na tu vodu a tak. Ohniště bych nemusel vyrábět. To by bylo fajné, no ale když ne, hol, tak zakopíme na tam, kam dojedem a tam pak se chystám prolíst všechny ty lodě. Především jsem si mohl vzít, abych mohl udělat ten, ty varno, proti žralokovi, no, no, no pozdě už. Tyhle, tam žádný ostrov není, tam bude zrovna někde to. A jo, možná tam ten malej, no, jsem si možná to sledu, vypadá už tak nějaký vykostěnej, ty tam vidím dva stromky. No nic, tak já plu tam k tomu, ostrovu zádu, jestli něco vidíte. No, to jsem si nakonec mohl myslet, jsem si myslel, to je on asi. Wow, jsem se rozhodil a uvidíme, no, jestli tam bude ten startovací a nebo ne. Prolezem teda ty loďky a zkusím naspíchem aspoň ty kousek kraftu. No a nevýhoda, že tam bude muset možná nechat tenhle, asi ho nenaložím nějak šikovně, uvidím, jak to je velký ten raft. No. A takže až tam dopluju a uvidíme, kde jsme, tak se zase uslyšíme. Tu, a jsem tady a zdá se, že to je on nakonec, no ty vole, tak, no teda mimochodem takhle, on, no, čekej, takže, tak, zapícháme pádlo, jezeme, tak, já jsem, tady to ten ostrov, ke kterému jsem původně mířil, protože to jsem vypul, už jsem viděl, wow, tady mohlo být vlastně někde nějaký zvíře, protože jsem hnedka viděl ten červený kontejner, tak jsem si říkal, že to určitě nebude on, tak jsem chvilku bloumal ke kolem ostrova, no, tak jsem se zahleděl na tenhle a je to nakonec on teda, takže jsme tady, kde jsme začínali. Má tady spousta věcí, já jsem si to vůbec neuložil třeba. Tady naše mrakodrapu teda uložíme, tak. Paráda, vodu tu máme, ukážete tam něco. Máme tam, paráda. Nevím, jestli budou teda ty zvířata nebo nínu. Uvidíme, ještě tady tak nějaký máme, a tam myslím rybářství, jo. Jo. Dobrož, tak jsme tady, já si tady vyložím teda. Wow, už to vítal se. No, ty jo, super, to jsem přesně potřeboval. Pojď ven ty mrcho. Tak, pojď. Tak. Čepneme si nějaký ten nástroj. A tu látku již tak vyhodíme. Jsem si právě vzal, že jsem potřeboval udělat. No, já nakonec tu poslal, nebo potřeboval udělat, víte, co mám na mysli, jak se tomu říká, na stěžní plachtu a kormidlo, tak, abych to dořekl, tak. Paráda, tak tady vyhodíme a teď jsem říkal to postarou, potřeba já vám ukážu, jak to funguje, tak ji vezmete do ruky. No a prostě jí někde. Sakra. Držím tak blbě, čekej. Jo, super, jak to funguje, to super, takhle funguje. Čekej, takhle, jo. Tak teď jsem z toho jelen, proč tak funguje ta postel, hergo, co mám chtěl ukázat, jak funguje, ale nefunguje. jsem z toho jelen trošku. Čekaj, když to hodí. Jo, ono stačí jako hodit na zem přes kvéčko, aha, no dobrý. Tak přes kvéčko jde, ale je krásno, může tam zase ukládat nebo spát samozřejmě, ale to mi nebudem potřeba, doufám, že tady pak zapomenu. Když tady máme toto, jak jsme na tom s jídlem s pitím, wow, SPF, nám teda hodně zmizelo, no. A k jídlu tady asi nic nebude, no. Jo, tady jsou rybky, ale já nemám nůž. A já jsem asi o sebe tak všechny čutr, nebo na nějaký se tady válí. A sekirkou asi nepojá parca, to je blbost. Tak, co uděláme jako první teda? No, třeba bych ten nůž, abych si uvařil nějakou rybku, jsem možná prokoučoval. No nevadí, mám vlastně s sebou pickaxe, a tady možná, jestli si dobře pamatuju. A byl tady náhodou čutřík na rozmlácení. Dobrý, tak jsme, jo, tady je, tak jsme ve stínu. Tak si tady rozebereme aspoň. Chyme nůž, no, zbytečně trošku přijde jeden šutr, ale co se dá dělat. No i ten někde byl. A už to mizíte, to nás je v tý zatracený křoví, no, ty jeden. Tady jeden, není, ještě tam jenom, to není, jo, už nevím. Pána to, že už ne, no dobrý, jak máme jako tři, jo, z těch šesti. No dobrý, zbytek zmizel tady ve křoví někde. Tak teoreticky bych mohl udělat tohle. Možná se mi to... Ne, udělal jsem mi to z těch, co mám u sebe asi, no dobrý. A znamen tohle, uděláme nějaký lanko, budeme potřeba ten už určitě. Budeme potřeba aspoň 4 tyhle. Tak. No a já se asi jako... První teda najím, pak se vydám rovnou do vody, no. Doufám, že nepotkáme žraloka hned. Blundy milí.
Přeším se nějakou bandage aspoň v tom. V raftu. Tak jo, ještě klace potřebujeme už. Nevidím tady žádný zvěřátko, tak snad dobrý. Nebo máme zrovna takový štěstí, že ho nějak obíháme, zrovna když obíhá ono nás, tak nic neroste, tak jsme ho trhali asi. Nějaký klacek by tady nebyl, ty vero, jo, tady je. Tak, to jsem mohli spíš nůž, ne? Jo, čapní nůž, chlapi. Pocíte nějakou rybku. To máme to střední maso. Ty jo, kouka už se to pomalu snívat, ne? Tak nějaký napečen, tak zbytek tady necháme. A můžeme to tam naházet. Dírna, tak je přejmenováno. Tak, čekám tohle. Koukám, bude stejně tma, takže bude muset stejně si rozsvítit něče, ale jenom žádný světlo. Možná tady se válí baterka, ne? Možná nějaká. Tady jsem jistý. Tak, dobrež. Hoříme. Tak, no, kolik je hodin? Jo, jednu loď stihnu, aspoň se to upeče, tamhle tu třeba vidím. A, počkej, já se musím dát všechny ty věci, ale aby se mi něco vyšlo do inventáře. Je to naházím. Tohle nepotřebuji. Tohle nepotřebuji a ten už momentálně taky ne teda. Sekirku, jo, kdyby se potřebovali tam rozbít nějaký ty barely nebo něco, doufám, tam najdem. No, doufám, že udělám, nevím, třeba aspoň tři kousky raftu, ale teď přemýšlím, tyhle, je tady něco. Jsem to železo odtáhl, ty vlastně uděláme podlahu, ty vole, to nějak napadlo, no, to jsem taky nepomyslel. Nějaký žralok byl by tady, doufám, že ne. Asi nejsem tady jistý, co tady to prolejzali ty lodě, ne, koukám, že ne, asi. Měla by nějaká krabka ještě, myslím, určitě jedna dole. Au, jsem si nějak do šprejc, tam už to dál nepůjde. Nevidím jí. Dělej pluj, pluj, pluj. Jo, tady jasný. Takže se kule nějak poskakuje zajímavě. A co tam je, no, dobrý látka, tak. Ještě něco už, ale kotva, to by se mi hodila, no. To jsem se poučil, tak nahoru. Takže kolem nás někde bloumá žralok už, ty vada. Tak, no ale to hlavní, co potřebuju, tady nikde nevidím úplně. Žádný, ale to je malá loďka, no. Maximálně vepředu, jestli něco nebude. Nevidím nic. Dobře, no, tak teď jsme uspěli, tam vidím nějaký stěžeň. Kolik kam zmizel tady? Ježiš, to je hloubka. Ježiš, to je zase loďka, jo. No, dobrý. To je taková ta, co jsem se v ní ztratil u nás. O, co to bylo? Ježiš, co to bylo? To je ten had, ne, někde. No jasně, no, vypadni ho tam, tak tam potřebuju, ty vado. Je, no tak ti uhnu, abys mohl vyplout, tak já se nadechnu mezi tím. Ježiš, už bude tma, dělej rychle. Ne, no tak ten had tam, ty vole. Vlastně, že to je ona, no tak už ale bez světla nic neuvidím, ne, asi. Ty vole, tak takže ti, a ty ani... Já nevím, jaká další loď, ne, ty vole. Ale železo, dobrý. Nevím, kde možná mohly být, nejste nic, no. To je další loď, tohle. To jsou dvě pod sebou, aha. Jo, jsou tady, no dobrý, vidím, ale už je fakt má, už jdu domů. Ježi, já jsem se zase o tu loď zrovna do pytle. Dělej nahoru, nahoru, ty vole, dělej, jak se jak hluboko, ty vole. Kde je vršek a kde nahoře a kde dole, tam. No dobrý, jaká už to balím, protože je tma, ale našli jsme boje teda zatím. Tak, v noci budu asi teda pravděpodobně nějak kácet ty stromy. Asi děláme nějaké jasně na plenky pak. No, zítra znovu, zítra prolezem ty lodě všechny. Snad spíchnem rád, to mě napadá, že budu třeba i kladivo vlastně, no super. To je nějaká krabka, není, jsme se sebrali už docať. Ano, tady nikdy žádná nebyla pravděpodobně. Tak. Asi bychom měli mít navaříno. Já taky musím něčím krmit tohle, no. Ježiš, má to prázdný, aha. Nedělá se nám žádná voda, tak já tam aspoň na dvou rychle tady pár těch těch, čtyři, jak se to vaří. Ať se nám voda vaří. Vlastně spousta toho palmového listí z těch stromů, že jo? Taky. No jak měsíček nám vychází, tak... Spěme to tam. Kolik je ještě nějaká voda tam, jak se na tom... No, potřebuji už se něčeho najíst, opravdu. Ale upečí, no. Jo, to je smol. No,
Smoke a to je kůk teprve. Jasně, tohle dvě zatím. A tohle tady někde vyházím zase. Tak co máme tady látku, tohle, tohle. Já to s tou budu vydnevat, teď se mi prázdněj, pak to budu nějak třídit. Ježiš, tady ty party zase. Se dával ty látky tady, ale ty látky dejme tomu, tohle. Tady můžu zapíchnout taky, tak. Tohle to je flagnem. Tady a ještě něco, ten kompas, není potřeba tady baterku, jako nevalí se někde, vidím tady dalekohled, a baterka asi ne, vidím tady. Jo, tady ještě tak listí, no dobrý, tak já myslím, že pro dnešek teda to bylo hodně rychlý ten den, pro vás teda rozhodně, tak by to mohlo asi stačit, nebo stačit takhle. Já to teď střihnu, budu noci snad tady pobíhat, kát co se dá. A ráno se uvidíme a jak říkám, vlítneme do vody a začneme to trošku probírat, teď hneme s tím raftem a hlavně si ale smím nechat uplout znova. Takže se uvidíme ráno. Uf, to jsem se teda spotil při té dřině. Samozřejmě vedro pekelný i ve skutečnosti, protože tady ty vedra to úplně nesnáším, ty vedra to je zlo. No, tak jsem se šel trošku schladit, aspoň vykoupat, tak myslím, že nám zapadá. Máme něco po páté, půl šestý, tak bude dělat se sluníčko nám vyleze, takže už uvidíme, takže já to chci využít, začít co nejdřív prozkoumávat ty lodě. Tak jak vidíte, na ostrově už rostou jenom ty stromy, co se kácet nedají, tady mám hromadu klád prostě, no všechno jsem zlikvidoval, co se dalo. Vyšly se ale ty palmové vršky, no jsem tady nechal ty maximálně, tak budu spát do té naší výrobny na vodu, tak já bych si mohl teda já to maso, to bylo to střední teda, tak to by nás měl nasytit. Napijem se, paráda. A jsme připravení vyrazit do vody. Říkám, že nebyl obtěžovat žralok, ale tady bychom mohli možná nakoupnout rovnou. Se nějaká krabice, tam šlápu na tu hvězdici. Pipy jsme všechny vybrali už minule odsaď, takže tak se ani nemám čím uzdravovat, tady léčit teda. A tady to nic nevidím. Sakra, ještě docela tma. Na průzkum, na osmeníčka, šup nahoru. No vidíte, to krásný záběr. Jo, tam prostě nějaká tráva, ne, na konce ještě. Osmeníčko nám vychází, tak. Takže tady nic, jo, no tak zatím vidím nějaký stožár, takže tam určitě byla loďka, nebyli jsme v ní náhodou. Já hlavně, tyhle nesmím, jak napadlo v noci se tady pobíhat, říkám, tyhle doufám, že nejdu ještě ten můj ostrov původní. Ježíš, co mi tady přikáží na tom. Tak. Já to asi savenu a můžeme tady teda využít tu postel, tak že ty pak zapomenu, no. Paráda. jo, viděli jsme tam tu, jsem si ten motorový člun, takže tam je ten... Každý jako z boku, jo, to by... No ty vole, co vlastně jsem jistil, tu jsem připlul, ty koky. To možná z té strany, ne, to je smysl. Asi jsem se letěl až domovský ostrov, ke všemu. Myslím, že to je tamhle ten... Co jsem tak nějak připluli. No super, no to je tamhle to ty vole, si vůbec nejsem jistý. Viděl jsem tam tu loď a tam mi spíš že tamhle teda. Myslím si myslel, že motorový člun. Takže to na to, no to si už možná bude tamhle, no nic, už se dělá jasno, frčíme tamhle ty loďky. Základ je teda, jak jsem říkal, fakt pozbírat všechny barely, pneumatiky, boje, aby jsme mohli spíchnout tuto, no. Tak moment, tady už jsem se byl, ne teda, asi předtím. Koukám, já už jsem ztracený, jo, tady to je ta, co jsme byli předtím. Jo, a tady jsme, jo, tady pod tou byla tam, kde jsem objevil ty boje, ale ještě to úplně není vidět zrovna. Sakryj, šluníčko vylez už, protože je to prosvič. Jo, ahoj, že jo, jsem ani zkoušel, já nevím, jestli vyšel zabít, ani. Tak tady je ta první loď. Wow, ježiš, jsem se lek. Je, fuj, ás, ty vole. No tak tam zrovna chci jít já, ale tam nechoď ty. Já bych se na to mohl nalechnout, až tam uniknu. Je to teda... Je tady něco nahoře na palubě, nevím, nějaký barely, nic. Je tady dolů, jo, říkáte. Jo, už tady ten hád pro změnu, no, ty tady to žije. Myslím se, ty vole, že jsem nemám žádný... Nic nestihnu, ty ten vzduch. Tak jsem se taky mohl časem vyrobit ten nápoj. Wow, už ho vidím. Ty vole, ne, ten had zrovna, ty vole, mi se nám stoupne do pytla, tam potřebuji jít, ty vole, vy to hlídáte zrovna, ještě tady žralok, ty vole. Já to třeba uklidit před ním, no, moc to nevidím teda. Nějakou židli. Tady nic není, no, tady se postala nějaký, ani bedna žádná, tam se asi nastane ty děury, že jo.
bych se chtěl nadspat, no, asi nedostanu. A mohli se někdy venkem, no, ty vole, než se utopím. Někdo proplouvá ten žralok. Aaaa! Ty vole, to bylo těsný, okolo té ryby. No, jsem se vlastně nadech. Dělej. Potřeba se schovat před tím žralokem někam. Někde byla ta děura, ne? Jo, tady, kaš. Vidím tak maximálně, no ta, to by tu baterku ocenil, no. Ježíš, já tady zabloudím, hele, hejzlik. Tyhle tady jako vážně nic není, jako je pěkná loď, ale nevidím ní z hola nic, teda co by se dalo vybrat. Budu tudy, no ty vás se třeba nadechnout. Tak utíká rychle, mi přijde ten vzduch. Wow. Tak jsem na tom zdravotně, no, dobrý. No a už mě chytil, dobrý, čapnul, ne, čapnul mi kousnul, ty vole, měl jsem krvácet. Ty vole. Dělej, kde je ta druhá loď teda, to nebo na ní, ono jsem si myslel, že to ono není asi tady nějaký příkrý srác jenom. Ten žralok, wow, už ho vidím za mnou, no, chtěl jsem se mu vyhnout, ale nepovedlo se, ty vole, jdi do hajzlu, jo, tady je ta loď. Pardon, jsem nechtěl samozřejmě říct, že slovo nepěkné. Ježíš, tady, já jsem začal nadechnout, já jsem se zašprejce v tom zarabelilý, super. Já vím, že tady žralok, no, já jsem se vlastně nedat, já se vždycky nestím nadechnout. Chvátám zbytečně, dobrý. Je ta loď, přišel se, ty vole, wow, to bylo těsný. Ale krvácím mi ještě furt, kde jsou ty boje, je potřeba aspoň ty boje, tyjo. No nejhorší, že se mi rozuteče, já tady budu sbírat před žralokem, jo, to si děláte srandu. Kde seš ty vlšťáku, ne, všichni šli nahoru, já nechci ztratit. A sakra. Kde je ten žralok, zatracený. Tady, wow. Dobře, kde jsou moje boje, zkusím se nějak rychle někam zašít. Třeba tady je té lodě. Tady jsme teda byli opravdu, že to už šel asi po třetí. Wow, ale musím se na chvilku schovat, vědeš, že jo? A kde jsou moje boje, se třeba rozhlídnout, tamhle vidím, ne, neodplujte mi nikam, ty vole, ne. A... boje mají výhodu, že se dají vzít do inventáře, mě na rozdíl od pneumatik nebo od barelu, že jo? No, já jsem viděl, že tady někde bude, ty šmejt, ty, abych ho třeba, wow, co to bylo tady zahyno. Jste moje, no ale jsem se zase otočil, už vůbec nejkam půjdu zase, ty vole, ale jich cípnu, už to vidím. Ty vole, už ani, ježiš, oni jsou až tamhle, já vidíš, oni plujou už někam do, pryč. A shit, já myslím, že stačí, ty vole, potřebuje všech pět, nebo, hej, já si půjdu, závodíme, jo. Já se mu vyhnu fíkaně. Tady jsem. No, dobře. Tak mě pošťou, díky, kámo. To je tady, nevidím, mě vykresluje. To byla asi vlna, teda 3, 4, no já bych si potřeboval tyhle skontrolovat, jak jsem tam se zdravím, tyhle, jak nechci jít nakonec. No super, tyhle jsem 5 kilometry, ježiš, já mu půjdu naproti, ty vole, no super. A ty vole, jestli ono by ho nechtěl zabít, no. Takže tenhle, dejme tomu, máme vybráno, tu loď asi už nechám bejt, tyhle, pod ní, protože já půjdu na druhou stranu toho ostrova, dělej, když jsme na břehu. Ať už na mě nedošáhne. Ty seš, půjde za mnou, půjde. Dělej, ať už na mě nemůže, tady na mě lčině. Fuj, už na dobrý. Co, jak se na tom zdravím? Ty koky, no, hodně bídně koukám. Stačí ještě tak dva šťouchy, ty byl bych tuhej. Tak. No boje, asi nás podnou nějaký krabice, ať si mi nerozutečou tady. Tak, abych se potřeboval teda začít léčit, no, potřeboval bych, abych měl, asi jsem, vypadá to, že mám dost jídla, pití možná. Se průběžně léčíme, jak je to plný, no, mě tam zase budlins. Léčíme dál, no a teď, takže, tamhle jsme byli, tady nic není, dáme tu ručku, ale já teď vezmu někudy jinudy, protože on samozřejmě tam byl nějaký žralok někde na druhé straně, ale kokosy lítali, ano, víte, i všude, možně. Takový, co tady není, jo, tam jako, na jeden základ raftu jenom. To není já tu radost. Nevidím ani žádný bublinky, já vidím jedny teda tamhle vzadu. Tam něco mělo být potopenýho, dobře, já tam zkusím niknout. Tohle kokosu, jej, spousta všude, to lítalo opravdu. Prosím, tě tam loď s nějakým barelem aspoň. Udělal aspoň dva kousky toho raftu, ať se tam všechno vejde, ty plachtu potřebuju. A kormidlo. Někde byly bublinky, jsem viděl. Jo, tady. To bude asi ono, jo, tohle z toho. Nebo ne?
Asi bylo ono, no jasně, vidím tady ty bublinky, tam vidím nějaký stožár, ale to už se, to už jsme dokola. To je fážně jenom tady ty tři loďky tam, je, to se mi neudělají radost. Taky nic není, jo. To je jako opravdu všechno, jo. S těma loďma tady. To jsem se teda, že pozbíráme víc, no ale nemám čas, ty tam od šmejdek, potřeba ještě do té lodě tam pod ní, ale... Do té spodní, ale tam se nějak nemůžu dostat skrz toho žraloka zatracení, jo. Musím nějak... Wow, vidím tady tu nepěknou... Jezdicí. Tak jsem se taky koukal tak stokrát, ne? No, když se ponáš, to víš, jo. Taky dobrý energie, hele, to jaký oštěp, kde se vzalaš tady, pro boha. Taky asi něco lítalo trošku. To bych ho možná, no ne, budu asi zkoušet ty vero, tohle stavu ty vero, s tím jedním oštěpem. Takové dobrý pak sáka na tý mělčině, když plej kolem vás a házet paní oštěpy, no, ale jich opravdu hodně těch, tady těch dřevěných. Pak ty vylepšení s tím, co potřebujete na ně i kůži, to jsou potom samozřejmě účinnější, ale samozřejmě dražší, no a samozřejmě, když se netrefí ta zahučí někam dolů do vody, tak samozřejmě je vám to hned líto, že jste zahodili. Já tady otevřít dveře, tady jsem byl. Tady je barel ani, jo. Ty jo, já se slyším tu nepěknou muziku, no tady jsme snad v pohodě. Opravdu jsem tady byl, že se tady otevřít dveře. Tady má tady krabice, takže asi opravdu jo, protože tady žádnou... Jo, čekaj, to zjistíme, ale je to prázdný, jo. No super, tady je ten žralok zase. Tady bývají vzadu barely, ne? Nebo už jsem vybral, to možná asi už. Ale k čemu? Kašky ten žralok. Takhle po rozlídnu z té výšky, nic na střeše jsme nechali. No takže... Asi je teda opravdu všechno, abych se zkusil, počkej, je ta loď, ta, až tam někde pod tím, a tady furt půjde ten žralok někde, ty se nedá pracovat. Je žralokem v zádech moc dobře. Vážně to nikde nic není, no vážně, no můžu koukat desetkrát, ale stejně nic nenajdu, to je jasný. Dobrý, no, tak já zkusím ještě do těm loďky, tak do té spodní se dostat. Dělej. Kde je zase ten žralok? Uvidím, čemu já hru nějakou klej, že bych tady, jo. Ale ne, na to chce fakt ten nápoj, ty jste v, jste v klidu, ty vado, protože... ten žralok se od vás drží dál. Kde je ta loď, Hergot? Tady už jsem na kraji, moc. Kde to bude. Třeba tý spodní rozstřelec, co jsem pořád taky neprohlíd, nebo už jo, teda asi jo, když tak ani koukám. Jako vážně tam nic nebylo, jestli se dobře pamatuju. Tak, pojďme se nadechni, tak, naber energii. Jdeme dolů, a rychle. What? Nic, to už jsem vybral, jo. Ježiš. Nejde to na... Počkej, já jsem na to nekoukal, já jsem se to nedělal, ta sekerka jsem tady minulý někde ztratil. A asi ne, já jsem byl ve svém inventáři. Tady už nic se nikam nedostanu, jo, opravdu, tady opravdu asi nic nebude už víc. Wow, jsem prošel zábradlím a dole, když nakouknu rychle, až mi dojde, uá, vzduch. Což, ty vole, no, teď jsem se dostal tý lodě nějak. Dobrý, už se to prým tak pryč. To jsem tak hluboko, jo. Wow, dělej. Dobře, no, tak už asi já to prdím, už začíná být moc tady riskantní. Navíc jsme to asi opravdu všechno desetkrát prošli. No, je to velká, ale moc toho není tady. Dobře, plujem domů. Wow! Ahoj, kámo, jak to jde? Tak, tady už na mě nemůžeš. Wow, čus. No, dobře, no, tak máme na jeden raft, no, super. To není úplně ideální. Ale jako základ je to dobrý, tak. No a tím pádem, počkej, teď jsme ne... Já potřebuji kladivo hlavně, to jsem si vzpomněl. No, kolik potřebujeme? Těch želez určitě dvě, no jistě. Ty tak čeho, že bych to musel udělat jenom skladskou, teda asi jo. Jo, ostatní železo jsem odvez. Tak opravdu všechno, tady jsme byli, já se ještě takhle prozidu. Jestli udělal nějaký bublinky, teda z vejšky trošku. Jo, tady nic nevidím, nikde nic nevidím. No opravdu všechno, no dobře. No, tak to pomalu můžeme teda postavit a zabalit a odjet zase, no.
Chat úplně asi tady teda nechám. No, ty krabic koukám i taky, ty vole, mám málo krabic. To všechno tam nenarval jsem se tady na víc teda mnohem. Dobrý, no. A dobře, takže dělám ty boje tam někde. Já jsem samozřejmě nechtěl, tak jo, ještě tady. Tohle vyhodíme, tohle vyhodíme, tohle vyhodíme, tak. Koukám ty krabky. Jo, ale potřebuji to kladivo, opravdu. Ne, nechal jsem tady asi žádný, že ho nevyráběl. No nebo nakonec já to vlastně můžu ty boje vlastně převíst z toho, tak já si rád zpátky udělám to až tam u nás doma, protože kladivo se zase úplně kvůli tomu dělat nechce, takže tam se naházíme. Já jsem bojím, jestli potřebujeme 4? Jestli potřebujeme 4? Ne? Jo, 5, opravdu 5, dobře. No, tak jsem to, většinu jsem si přivez zase odvezu zpátky, jsem si přivez látku, tak těch asi ale dost, a tím tát nebudu na to kůži bych vzal, asi tyhle to zabere slot kvůli jednomu, no jedny plenky ty vado, to je bych fakt radši ty klády. Jo, jestli ještě, hele, já bych mohl udělat vlastně nás plenku teda. Gyrocopter party, jo. Dobře, to je házím nahromadu. Když ten základ nakonec mohu udělat z plenku, ne, jsou potřeba dva. Ale jsem říkal, že to bude doma, takže to je jedno. Dobře, tak já to asi nějak naskládat, pozbírám a asi se teda uvidíme až doma, no, protože už zase pojedu domů a nic víc zajímavého tam nebude. No to je krásný západ slunce. Tak, jsme doma. Šťastně jsem doplul. Tak, paráda. A jak mimochodem během cesty mi tam naskočilo dvakrát. Ne. Já jsem chtěl pádlo tam dát, jo. Tak, mi tam naskočila dvakrát hláška, že moje pneumatiky odpluly příliš daleko a že když ji nezachráním, tak zmizej. Nevím přesně, o čem mluvili, možná to byly ty, co jsem tam, co si vlastně vzpomněl, co nějaký pneumatiky našli a že jsem tam možná nechal někde. No to bylo tady, někde upload, jo, tři, ale že by se mi jakoby znovu objevil, když jsem tam byl na tom ostrově, nevím. Nepamatuji si, že to bylo konkrétně tam na to opravdu. Takže jsme doma. No vidíte, postel jsem si vzal, no krabice měl opravdu pomálo, takže jsem to fakt moc nevzal, spoustu jsem na to nechal těch klád. Mě to mrzí, no chtěl by to fakt pak, až by být velký raf to všechno objíždět, no ale tak je tady s tím prťavým, tady na prt, no, s tím rušním pohonem. Tak, plenky, já teda plenky, co to povídám. Krabice tady někde vyházím, zase, nebo třeba s... Tak. Já u sebe a železo, ten pickaxe tady můžu vyhodit. Tak železo máme tamhle, no, můžeme si mohli spíš na vaši kus zahrádky, co tam ještě vůbec nemáme, vlastně jak napadá pipy nemáme. Tady tu, jo tohle myslím na delší dech, že vydržíte tu a yuga kytka, no. Ještě my máme brambory, no a bych potřeboval si ještě dost, no tyhle těch zahrádek, někam to všechno nacku tady a tam ostré. Tak se mi nakonec opravdu nelíbí, když jsem tady na ně začal stavit, tak jsem si zjistil, že se opravdu nelíbí, no. Ale když už to tady máme, tak proč ne, tak, co ještě mám u sebe, tu postel, no kam jí dáme. Asi tady takhle s tím pohodím, tak, ježišmarja, co mě tady převrátila. Když ji narovnám. Jo, povedlo se, tak, a to železo tady. No, jinak v těch krabicích je opravdu prakticky jenom klády teda. A to máme tady. Tak, ano, tady tu látku jsem si vzal s sebou. Já to už nepoberu, dobrý. Já si to asi nedělám plenky rovnou, už tam v inventáři. A sakra, v inventáři. To vyházím sem a tam, tak. Víte, už nám přibývá všechno, co z toho můžeme dělat, z těch plenků zase ten nábytek. A, všechno dobře. Tak, a kam je vyházíme? Ten je před ten baráček, když už tady stavíme, tak jak proto neběhám daleko. Tam je ještě nějaký zbytek by se měl válit plenku. No jinak, když takhle teď vlastně nic moc složitý nedělám, tak bych vám chtěl opravdu moc poděkovat za vaše, za vaši podporu, za vaše lajky, za vaše komentáře. Opravdu dělá mi to radost, vždycky jakou pochvalu slyším. Opravdu. Tak jsem rád, že se vám moje videa líbí, moc jsem tomu nevěřil, no tak samozřejmě ne každý může, každý má jiný vkus, chápu, že občas, jak už jsem se tak dočet,
že bych si pořídil nový mikrofon, já vím, no, ale spíš to je mojím stylem mluvení a tak a možná i trošku nastavením toho mikrofonu, že úplně tak nezvládám dobře. A samozřejmě na tom bych rád zapracoval. No, a taky jsem zjistil, že se vám nelíbí moje intro. To jste mě teda naštvali. Ne, jako samozřejmě to první pokus. Jako vím, že to není nic extra, co zkusil, tak prostě v Blenderu vyrobit si nějaký intro. Samozřejmě plánu něco lepšího časem. Nějak to obměnit, ale zatím na to já úplně nemám čas teď. Tak, jestli teda vyházeno všechno plenky, tam zbyly ty boje, no já nevím, asi z nich spíchnu, má někde kladivo rovnou. Ten draft, když už je teda máme, kde jsem je nechal tady, jo. No ještě, že tam měla ta látka, tak bych se taky mohl vyházen, ještě asi někam pojedu, nebo už se jim dal, nevím, u sebe tu látku mám, opravdu celou dobu s ní běhám. No, tak tady. No, látky máme dost, tak vezmeme kladivo do ruky. No, to můžu dát tady hnedka na kraji někde, počkej, co tam dáme vlastně na ten vršek, to železo, anebo plenky. No, možná bych asi klidně železo, když toho ještě najdeme spoustu, tak já to plácnu tady. Nebo počkej, takhle ne, ale můžu spíchnout rovnou, asi ne. Jo, já nemám tu, ok, není problém, máme jich tady spousty rozdělených, tak. Ne, ty zase tohle, jasně, mám to tady, tak, tady můžeme zákonit, že to neupluje, tak. A to z toho uděláme teda. Jasně nebude na raft. Tak, a jsem to na to, no. Tak, máme základ raftu zase. Přemýšlím, já jsem ty, já jsem topor. Potřebujeme na to vůbec. Na plachtu a na kormidlo jednu a dva klacky, takže potřebuji a na tohle dvě látky, čtyři klacky, dobře. A jsou klacky, raz, dva, tři, čtyři. Ježíš, já s tím kladivem zase to kladivo, jinak nic nevycraftím. Tak, tohle. A dvě látky, dobře. No, ten kotvu tam asi zatím dělat nebudu, protože není moc kam. No, tady takový znouzecnost, no ani tam nedám žádný ten stojan na ty krabice, bohužel, takže potřebujeme. No a si vzít to kladivo do ruky teď zase. A co to je? Jo, to je zeď, jo. A dobře, tak to uděláme takhle. Dáme tam ten jezdí. Tutu. No to asi jedno, kde bude předek, kde bude zadek zatím momentálně, tak. No a teď je horší, že já tam asi teď nedám ten, jestli se nemýlím. To kormidlo, že jo. No, protože to je moc, tam je písek a již, ale to vždycky skočí bíle, že bych to zkusil trefit. Ne, dobře, trefím. Takhle ho bude muset trošku nějak šikovně natočit, hlavně mi neodpůjí nikam daleko. Jasně, vím, že tam je něco v cestě. Tak, dobrý, stůj, tak. Plachtu, kormidlo, stůj. Nepůjí nikam. Tak. Všechno se utíká můj ráv, ty vada, stůj, kdyby už se nechci nechat odplout. Kdybych ho měl otáhnout až do půlky ostrova radši. Tak, dobrež. Tady už mi snad nic neodpůjde. No, možná ještě radši dál, kdyby přišla bouřka v noci, tak. Paráda, no a tím pádem se bude moc vydat, a už mi dostala snova juka. Budeme se moc vydat teda na raftu, no, ale zatím to řeší můj problém s krabicemi, já jsem jich tam moc nevejde ještě nikam. No, ale se příště vyrazíme nějaký další ostrov, oběhnout další lodě. Budeme ho samozřejmě rozšiřovat, samozřejmě vždycky něco najde nějaký barel nebo tak někde. To jsem nechtěl, sorry, chtěl jsem se podívat ještě tady na brambora. No, to není brambora, no, je. Jo, tady už ji vidím, dobrý. Jsem si říkal, že by to bylo nějak dlouho, tak. Možná za nějaký klacek, když to třeba přehodit, dám vařit tady benzín teda první. Tak pomalu mohli spíchnout i motor, tyhle k tomu raftu. Tak. Přihodíme, já mám zapalovač tady. Zapálíme. Zahodíme. A tady už máme dodávku, tady jsem viděl další tři a hned bude plný kanistřík. Paráda. No a já myslím, že pro dnešek by to asi bylo všechno. Tady mimochodem nějaký zvíře zase se nespovlo znova. A se určitě podívám potom ostré v noci. Tak, já vám děkuji za sledování, teda si to už dneska ukončíme.
bylo to takový trošku asi moc zajímavý, to nebylo pro vás to bloumání se tam sbírání, ale fakt jsem to potřeboval udělat. No zítra nevím, jestli na tomhle vyrazíme asi něco sbírat. Já teď koukám, jsem to nedal obráceně, ne, nedal dobrý, protože ne, to kormidlo. Jestli někam asi vyrazí na nějaký jiný ostrov, copak, pokud se ti to nezdá tady. Pardon. Nebo jestli budeme zase, no ještě těch plenků moc není, já bych spíš fakt ten raft teď spíchnul, abych jsme mohli jezdit trošku na ty vzdálenější ostrovy taky. Ne, furt jenom dokola. Takže možná teď teda se vyrazím někam na další ostrov pro výsto samý. Nevím, jestli to, jestli bych to vůbec natáčil, když to bude takový, no ještě tam je zase pak zajímavý projízání těch lodí, že jo. Útoky žraloka a podobně, no uvidíme. Takže pokud se vám díl líbil, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak nečiníte. Podívejte se na Discord, jsem založil, takže se můžete přidat k naší komunitě. No a já se budu těšit do dalšího dílu, Stranded Deep, no začíná tady vypadat docela pěkně, no sice tady zatím spíš bordel, ale bude to jenom hezčí a hezčí tady, tak se mějte fajn a neuvažte se v těch vedrech. Zdraví vás Albi, ahoj.